Jsem Sofia Carson a hraju Evie v Disneyho Následnících. Následníci jsou hodně o módním stylu. Miluju všechny ty doplňky. Proto chci ukázat i vám, jak na to. Vyrobíme si tuhle rozkošnou ozdobnou čelenku, která je inspirovaná Auradonem. Budete potřebovat obyčejnou čelenku, 1,25 metru dlouhou stuhu o šířce jednoho prstu, lepidlo na textil, kamínky a nůžky. Než začnete, nezapomeňte se dovolit svých rodičů a buďte opatrní. Naneste trochu lepidla na vnitřní stranu jednoho konce čelenky a přilepte okraj stuhy. Potom začněte pečlivě omotávat čelenku. Když se dostanete ke konci, odstřihněte zbytek stuhy a konec zase přilepte na vnitřní stranu. Naneste proužek lepidla z vnější strany po celé délce a počkejte 5 minut, aby to lehce zaschlo. Vyberte si oblíbené třpitivé korálky a opatrně je přitlačujte k lepidlu. Pak nechte vše uschnout a je to! Teď máte svoji vlastní ozdobnou čelenku podobnou té, co nosí Evie. Není skvělá? Podívejte se na další krásné čelenky inspirované děvčaty z Auradonu. Nezmeškejte Disneyho film Následníci jedině na Disney Channel a sledujte více skvělých módních nápadů následníků, které vám předvedu já, Sofia Carson.